nahrávacím studiu u Rohlíka a nahráváme tu pro vás písničky a moc se těšíme, až všechny ty písničky, co jsme tady nahráli, budeme moc hrát pro vás. A ten koncert je 6.8. v Hronově v rámci festivalu Jirásku v Hronov a hrajeme od 22.30. Těšíme se na vás. Ahoj! Ahoj!